von der Etage ist. Grüß dich, ciao. Ciao. Hezky, Kangu, hezky, to je ono. Hezky jsi mluvil, dobře. Pojď, pojď, nestůj. V klidu, jo, v klidu, to je ono. Máš čas. On si jde. To je ono, super. Ještě to ne, naznáš a pojď. To je ono. Sám, pojď sám. Pojď se vrátit, to ne, pojď je. Super, super, dobře. Dobře, dobře. Hezký, on si hezký, to je ono. Dobře, dobře. Super, Tone, super. Không em ơi, chuyền đi, chuyền đi, chuyền đi. Chuyền đi em ơi, chuyền đi. Sút. Hezký, kluci, hezký, daj ono. Hezky, Antone, to je dobře. Dobře. Đứng thôi em, đứng thôi, to je ono, đứng thôi. Dobře, dobře, dobrý pres. Nemá. Super, super. Pojď ven. Čas, čas. Lejo, pojď si prvom, Lejo, pojď si prvom tady. Dobře, bez chyby, to je ono. Pojď na hřiště, pojď na hřiště. Pojď, hej, jste pojď, golmane, pojď. Machná to Hungy, jo, pak ti to už nepískne. Dávej, dávej. Dobře, Honzi. Až David. Dobře, pojď, pojď, pojď. Bez faulu, bez faulu, bez, bez. Vystřel, vystřel. Dobře. Hej, hej, hej. Ne vás, najdi si, najdi si. Čas, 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 klid, klid. Super, borci, to je ono, to je ono. Víš co? Pěkně on zíhledáš ještě, klidně to vystřelá, pěkně, pěkně, dobrá myšlenka. Hungy, klid, Hungy, klid, Hungy. Covej, covej, covej. Dobře, Honzi, super. Čas, čas. Klevku jdu zpátky ještě, tak? Dobře. Zkus to rozběhnu. Hej, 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 hej.
Najde, dokud nepíská. Fair play. Odsouvej si, odsouvej si. Hungi. Čas, čas. Hej, hej. Vystřel pravou. Vystřel pravou. Nemá, covej, covej, covej. Hungi za tebou, Hungi za tebou. Pojď, pojď, Anton, Anton. Dobrá, Honzík. To nemůže projít, borci. Super, Tangu, super, Tangu. Bacha, borci, to nemůže projít středem takhle. M-team Chory, M-team Chory. Modlou latáňa, modlou latáňa. Pojď, pojď tam. Super. Tak. Otoč, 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 tak. Pojď, střeli, střeli. Máme, máme. Máme. Super, Tone. Emma, kanke, kanke. Emma, Emma, zatáj, zatáj, zatáj. Pojď tam, pojď tam. Na. Dva, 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 dva
Pojď, pojď, musíš, kve. Dobře. Pojď, pojď, pojď. Večko, pojď! Cílej! Ale kam čaň, ne? Ale. Oni mají. Nemá, nemá, to ne, nemá, otoč se hraj. Ten za tebou, to ne. Proti, Tuan proti, Tuan proti, Tuan proti. Hezký, dobrý blok. Neba, neba! Připrava, uvaj!
Nazdáš a pojď. Dobrý kvěčko. Hezký. Pojď se nabudí. Chceme ten balón. Rufte spolu. Rufte, hrajte. OK. Jo, pojď. Potřebuji hrát vzadu, vol. Se s někým vyměním. Někdo to musí potáhnout zezadu. Kvečko, jak jde dopředu? Zdeňa, ty zkusí pak střed? Rája si jde, jo, já mám tady. Nevá, zkusil. Anton, házej si ho, jo? Kluci, pojď se soustředit. Tak půjdu další teda nahoru, jo? Buď střed, jo, Honzi, buď střed. A klid, tamto pojď si vzít. Dobrý, otoč se, v chudu. Ještě lejna. No, kva, neba. Pojď, najdi si, mluvte, kdo má koho. Dobře, kva, neba. Pojď, hrát nehrou. Dobře, kluky, dobře. Znova najdi, rychle hrou, koukej. Macho, hraje z druhý. Počkej chvilku, až se srovná, jo? Jo, můžeš, hraj. Díky, svidí. Co jde?
se asi já se pak u sebe, jo? Kdyby byl balón ve hře, tak by to bylo. Hraj. Mluvte. Řekla. Pičo. Dobře, Bambus, pojď, jedem, dáme go, pojď. Máme. Ne, protočíme, zkusíme. Okay, střelu, že? Jo, střelu, já jsem tady. Jsi poslední. Ten mladý je špatný. Chud ztrácí. Ukažte se. Pomoj si, Anton. Pomoj si už. Čas, klid. Co je? Pojď to a hraj ten zadek, jo? Hungu, to tvůj. Super. Ne, to ne, sám. Střely půjdou. Jeden. Teďka se tři na jednoho, jo? Jestli z toho posede, tak špatně. Jste tři tam, jo, na jednoho. Tři lidi tady na jednoho. Níňau. Proč tak hrajeme, borci? Tři na jednoho a nečekáme na tu druhou přihrávku. Pojď, jdem, vyjdem. 23, takže 7. Dávej to, ne! Dej to Honzíkovi už! Ach, bože. Furt stejný, to nemůžeme se zlepšit, když budu hrát furt to samý. Pojď za ní. Jeden jenom, čekejte tu druhou stranu! Proč koukáme furt na ten jeden samý balon, kurva? Já to nechápu! A tak jako chápeš? Tři, koukáme na jeden zap... A to je celý zápas takhle. Tu a do útoku, jo? Pomalý máš, pojď. Ne. Dostání mu to. Střed jeden! Ruce. Pojď tu, Arne, pojď. Beru
hazit zase, jo? Ukaž se v pohybu! Dobře, zadáváš furt! Pojď dolů! Pojď dolů! Super, Hangu. Dobrá.